Začneme tou nejjednodušší řadou, to je řada L, konkrétně modely L25 a L26. Jsou to takzvané lifestyleové fotoaparáty, takže velice příznivá cena, zajímavé parametry a co je odlišuje od ostatních, je určitě provoz na tuškové baterie. Mezi rozdíly patří 10-megový snímač u modelu L25 a 16-megový snímač u modelu L26. A také je rozdíl objektivu. Ne v násobku zoomu, tam je to u obou modelů pětinásobný zoom, ale jeden začíná na 28 mm a druhý na 26 mm. Ostatní parametry jsou poměrně podobné, navíc přibylo HD video se zvukem. Tady je malý výčet toho, co fotoaparát umí, a podíváme se malinko konkrétně na vnitřek. Zde máte vidět základní ovládací prvky. Mezi přednosti tohoto modelu je určitě patří i poměrně velká tlačítka, jednoduše umístěná, takže ta orientace s tím přístrojem, ta práce s tím přístrojem velice jednoduchá. L810, co se týká číslování, tak to úplně nenavazuje na L120, ale je to její nástupce a značně vylepšený, hlavně co se týká objektivů. Fotoaparát nabízí 16-megové rozlišení snímače a hlavně nový objektiv, který částečně vychází z modelu P500, takže začíná na úžasných 22,5 mm. Momentálně nejširší objektiv v řadě Nikon fotoaparátů a jestli se nemýlím, tak vůbec na trhu nejširší vlastně ohnisko. Konečné ohnisko je 585 mm, což je opravdu obrovské přiblížení, obrovský zoom. Je to 26 násobek té základní 22,5 mm ohniskové vzdálenosti. Navíc je zde samozřejmě HD video, stejně jako u předchůdce, dokonce se stereo zvukem a osazené HDMI konektorem, takže není problém připojit do moderních LCD televizí. Nabízí vlastně provoz na 4 tuškové baterie. Díky tomu získal jednu úžasnou vlastnost, a to je perfektní ergonomie, protože ten grip, do kterého se schovávají ty 4 baterie, hlavně pro lidi třeba s mohutnějšíma rukama, tak se perfektně drží ten fotoaparát. Tento typ přístrojů se velice hodí i pro fotografování detailů a makra, právě díky tomu speciálnímu objektivu, protože Nikon má jednu zvláštní funkci, to jste si mohli všimnout už na předchozích modelech, a to je funkce telemakro, kdy vy nemusíte být nutně 1 cm od toho objektu, který fotíte, můžete být trošičku dál a přitom získat větší výřez. Takže na rozdíl od jiných přístrojů se dá u těch fotoaparátů Nikon trošičku zazoomovat i v případě toho makrorežimu. A další předností je hodně účinný stabilizátor obrazu. Vemte si, že 585 mm ohnisko je opravdu obrovské přiblížení. A tam kromě špičkového stabilizátoru, který dokáže za i ne úplně ideální světelný podmínek pořídit ostré fotky, tomu napomáhá právě i ta ergonomie toho přístroje, že se to lépe drží a člověk to má jistě v ruce. Navíc je zde umístěn tento boční volič zoomu, který má stejnou funkci jako ten volič u spouště, takový ten klasický prstýnek, ale fotoaparát se pak drží podobně jako zrcadlovka, takže člověk si přidrží ten fotoaparát za objektiv a má daleko pevnější úchop a napomáhá tím tak i tomu stabilizátoru obrazu. Tady je detail toho ovladače. Toto je úplně nová řada fotoaparátů, která zase z ničeho nevychází, je to plná novinka a je to model S30. Cílem je, jak už napovídají obrázky, spíš na děti a popřípadně na maminky. A fotoaparát je tomu uspůsobený nejen svým ovládáním, ale i designem a ergonomií. Fotoaparát má rozlišení 10 megapixelů, má trojnásobný zoom od ohniska 29 mm do 87 mm. Na dnešní dobu je trojnásobný zoom poměrně málo, ale má to své opodstatnění. A to je právě to, že je vodotěsný a nárazuzdorný. Fotoaparát bude velice levný, tady bych s cenou trošičku předběhl. 99 eur. 99 eur a za to vlastně člověk získá fotoaparát do 3 metrů hloubky vodotěsný a nárazuzdorný nebo páruzdorný na vlastně výšku 80 cm, což je právě taková ta výška těch dětských rukou, když jim to omylem upadne a dá se s tím fotoaparátem opravdu hledat co.
zažít, hodně toho vydrží. Nabízí HD video se zvukem a je zvláštní u tohoto modelu, že je též na 2 tuškové baterie. I když je horotěsný, je na 2 tuškové baterie, takže ten provoz s ním je velice jednoduchý. Fotoaparát tím, že je určený pro děti, tak má úplně jiný typ menu, než na který jste zvyklí u klasických Coolpixů. Je to hodně zjednodušené a myslím si, že ta logika toho přístroje bez problémů to zvládnou děcka, opravdu malé děti, já nevím, 5, 6 let, možná i míň. Přiznám se, že tomhle jsem se tolik nevyznám, takže věřím, že opravdu komukoliv to dáte do ruky, tak je schopen s tímto fotoaparátem velice pohodlně a jednoduše pracovat. Podíváme se konkrétně na zadní část toho přístroje. Tady vidíte úplně jiný typ ovládacích prvků, než co je u ostatních Coolpixů, kdy tady ty 4 tlačítka mají zvlášť, každý má jednu funkci, která se zobrazuje na tom displeji a mění se podle položky menu. Navíc z vrchu jste si mohli všimnout, že fotoaparát má 2 spouště a nejenom jednu. Jedna s červenou tečkou, která je přímo pro natáčení videa, aniž bych musel něco přepínat. A druhá, ta má na starost samotnou fotografování. Dalším modelem, který bych vám rád představil, je model S2600, nástupce 2500, takže velice levného S-kového modelu, již na litiovou baterii, ne na tuškové, to je právě i kvůli tomu, aby mohl být více designový, tenký a opravdu kapesný. Rozlišení je 14 megapixelů a zase 5násobný optický zoom od 26 do 130 mm. I tento fotoaparát nabízí HD video se zvukem, má dokonce 19 scénických režimů, u minulých modelů bylo 17 nebo 18 a má též automatický výběr scény. U tohoto modelu, i když je to více designová záležitost, tak pořád je kladen velký důraz hlavně na jednoduché použití a jednoduché ovládání. Trošičku něco zase nového, protože u těchto fotoaparátů je potřeba se trošičku odlišit, aby nevypadaly všichni stejně. Takže kromě spousty barev je tam možnost i takového vzoru ve dvou barevných proveneních. Ještě jednou ukážu opravdu velice tenoučký přístroj, opravdu kapesní záležitost. A zde máte už možnost pracovat i s efekty vlastně postprodukčními, takže fotku vyfotím a můžu si ji nějakým způsobem upravit a vylepšit. Zajímavé u Nikonu je, že nepracujete s tou základní fotografií, ale s jejími kopiemi, takže člověk si může do sytosti vyhrát a nemá to vliv na ten základní snímek, takže můžu mít snímek pořízený klasický a pak ho můžu teprve doladit nějakým efektem a nepřijdu o ty původní strojová data. Dalším modelem je nástupce jednoho z nejoblíbenějších Coolpixů S3100, prodejně úžasný fotoaparát, ať v České nebo ve Slovenské republice. S3300 je jeho nástupce, navíc má trošičku větší rozlišení, tady se zvedlo na 16 megapixelů, ale daleko zajímavější je objekty, který nyní nabízí už 6násobný zoom od 26 mm, takže hodně široké ohnisko, až do 156 mm. Při velikosti toho přístroje, ten tady mám, tak je to opravdu velice příjemný, že už je ten objektiv dostatečně univerzální, ale dle mého názoru úplně nejdůležitější je, že nabízí už optickou stabilizaci. Tam ta cena je 129 eur a mám tam 6násobný zoom, optickou stabilizaci, možnost natáčet HD videa se zvukem, tady jsou speciální filtry i efekty. Zde už můžu pracovat s různou úpravou fotografií ještě předtím, než snímek pořídím a nastavit si ten filtr přímo při focení. To je rozdíl vlastně od té S2600, že tady už si s tím můžu pohrát i přímo při tom focení. Trošičku více možností, jak ten fotoaparát zaměstnat. Když se podíváme na nějaké základní ukázky těchto filtrů, tady je třeba ukázka toho hvězdicového filtru, který si můžu nastavit na zdroje světla, že se okolo nich udělají krásné hvězdičky. Tohle je nostalgický sepiový efekt a tady je znovu ta momentka, ta miniatura. Velice oblíbený filtr, který začal vlastně na modelu zrcadlovky D5100. Poslední, ten třeba já mám osobně docela rád, tak to je vlastně selektivní barva, kdy já si vyberu jednu barvu z barevného spektra a ostatní se
vlastně potlačí do černobílého efektu a já dám vyniknout tomu, co fotím. Další model, velice podobný, je model S4300. Dá se říct, že je to bratříček ty 3300 s jedním zásadním rozdílem a to je dotykový displej. Parametry jsou úplně stejné, 16-megový snímáč, 6-násobný zoom, 26-156 mm, optický stabilizátor, ale zde mám trošičku větší displej, tam to bylo 2,7 palců, tady už je to 3 palcový displej, hlavně protože je dotykový, tak aby ta plocha byla co největší a ta orientace, protože všechny vlastně nabídky, které v menu máte, tak se na ně můžete se jich dotknout a můžete je vyvolat právě dotykem ruky. I zde je možnost natáčet HD video se zvukem, velice slušné kvality a optická stabilizace. Když se podíváme dovnitř trošičku, jak se s tím pracuje, tak jedna věc, kterou já osobně na dotykových displejích mám nejradši, je jejich absolutní jednoduchost, co se týká focení a hlavně zaostřování, kdy já můžu opravdu, když mám tam na tom fotoaparátu zobrazenou tu scénu, já se můžu dotknout přímo té části obrazu, kterou chci vyfotit a mám jistotu, že ten fotoaparát buď to pouze zaostří tu část, anebo můžu nastavit ten fotoaparát tak, aby nejenom zaostřil, ale hnedka i vyfotil tu fotografii. Opravdu jednodušší už to asi nebude. I zde máte různé efekty, ale navíc, aby to bylo zase zajímavější na ovládání, tak ty efekty ovládáte též dotykem, takže vy si můžete vybrat tu selekci barev na takové základní liště, kde si vyberete právě tu barvu, která je nejpodobnější tomu, co vy chcete zvýraznit a zase se s tím pracuje mnohem zajímavěji a jednodušší. Další model, tam už to začíná být pro trošičku náročnější uživatele a to je model S6300. Jestli jste si všimli S6200, což je velice dobrý model, velice dobře umístěný i cenově a hodně oblíbený, už pro malinko náročnější uživatele. Zde se změnila jedna základní věc u 6300, pro mě třeba velice zásadní, a to je implementace nového snímače, toho nejvyššího, který Nikon teďka v kompaktech má, a to je CMOSový snímač se 16-megovým rozlišením, a je to technologie PSI, tu vám popíšu kousek dál u dalšího modelu. Zde máte 10-násobný zoom od dokonce 25 mm až do 250 mm, samozřejmostí a optická stabilizace, taková malá nápověda, cokoliv u Nikonu má nad 5-násobný zoom, má už automaticky optickou stabilizaci. Zde speciální efekty, nově také 3D snímky, ty 3D snímky se pořizují podobným způsobem jako panoramatická fotografie, kdy já fotoaparátem posunu v horizontální poloze a on napřed vyfotí jednu fotku a z jiného úhlu vyfotí druhou, pak to teprve spojí a vy z toho získáte tu prostorový efekt pro 3D televizory. Zde máte také HDMI konektor, takže se to dá připojit do televize rovnou a pokud to 3D podporuje, tak se to dá i rovnou zobrazit. Zde pár základních obrazovek, kde jednou z největších předností právě CMOSových snímačů je lepší podání fotografie, hlavně ve špatných světelných podmínkách, ať už je to interiér, nebo klasicky noční snímek nočního města nebo noční architektury, kde nemusíte s CMOSovým snímačem nutně používat stativ, protože snímač dokáže za speciálního režimu nočního snímku nejenom zvyšovat citlivost, ale dokáže vytvořit tu fotku tím způsobem, že vyfotí pět fotografií a ty spojí dohromady a pro mě je to potom snažší práce tu fotografii udržet v ruce, takže to zase napomáhá to stabilizátoru obrazu. Zde máte taky nové efekty, protože CMOSový snímač skýtá daleko větší možnosti než ten CCD. Tady je třeba vidět efekt louký a poslední věc, kterou CCD snímače bohužel svojí rychlostí nezvládnou a u mě to právě CMOSové, tak to jsou panoramatické fotografie. Podobný způsob vlastně jako u té 3D fotografie. Velice jednoduché, na rozdíl od konkurenčních modelů bych vyzvihl, že u Nikonu panorama za prvý nemusí být plynulé, protože u spousty jiných přístrojů, co jsem zkoušel a testoval, bylo nutné zachovat plynulost toho pohybu, jinak se to panorama neuložilo. Zde můžete se zastavit, třeba já jsem to zkoušel 7x, pak už mi to tam se přestalo bavit, ale opravdu můžete se zastavit, kolikrát potřebujete a i na poměrně dlouhou dobu, než by se to zaznamenání toho panoramatu úplně zastavilo. A druhá
Taky důležitá věc je, že nemusíte nikdy nastavovat, jakým směrem fotoaparátem budete pohybovat. Dle mého názoru totiž není dobré fotit panorama tak, jak já jsem ho tady naznačil, čili horizontálně, protože objektiv je široký právě v té horizontální rovině, takže když ho dám na výšku, mohu zaznamenat daleko více informací z vršku a ze spodu, protože využívám právě opravdu tu širokouhlost. A co se týká toho napojování fotografií, tam si můžu zvolit 180 nebo celých 360 stupňů, takže o nic nepřijdu, o žádný úhel nepřijdu, i když mám ten fotoaparát na výšku a zde si nemusím nic nastavovat, prostě jenom foťák otočím a jedu to panorama prostě jiným směrem. Poslední model z řady S je nejvyšší model, řada S9300, nástupce 9100. Toto už je vlastně nejvybavenější z S-kové řady. Je to fotoaparát s CMOSovým snímačem, zase tím nejnovějším a nejvyšším, co Nikon má, CMOS DSi. Má už 18-násobný zoom, 25 až 450 mm, což je opravdu obrovský. To je přiblížení vzhledem k velikosti tohoto fotoaparátu. Zde máte 3-palcový displej s tím nejvyšším rozlišením. Podobný displej vlastně v nějaké modifikované verzi se používá na těch nejvyšších zrcadlovkách naší. I zde máte možnost natáčet Full HD video, stereo zvuk a samozřejmě ve fotoaparátu nechybí ani HDMI konektor. Navíc nově má tento fotoaparát i GPS jednotku, která je vybavena ještě velkou databází bodů zájmu, tedy zajímavých míst, kde fotoaparát dokáže, kromě klasických souřadnic, zeměpisné šířky a délky, tak dokáže zaznamenat i nejbližší vlastně zajímavost. A zde je poměrně jednoduchý obrázek, čím je ta BSI technologie zajímavá. Když se podíváte, tak toto je klasický CMOSový snímač, kdy máte vždycky nějakou skladbu vrstev, ze které se ten snímač skládá, a i ta výrobní technologie je zachovaná tak, že se musí nanášet ty vrstvy po sobě v tom stejném pořadí. Ale backside, čili ze zadní strany osvícený snímač, to znamená, že jak se ty vrstvy na sebe nanášejí, čili se nanese vrstva fotodiod, pak se nanese vrstva těch kovových vodičů a potom se celý ten nedopracovaný snímač otočí a proto ze zadní strany. Někdo si to špatně vysvětloval tím způsobem, že by do toho bylo nějak stíceno, uměle nebo něco takového, tak to není pravda, ale v praxi já potom dostanu tu vrstvu fotodiod dopředu a nebrání mi tam říška těch kovových vodičů, kde se samozřejmě některé světlo ztrácí. Pak není vůbec problém z ruky udržet fotografii nočního města nebo nějaké jiné pro kompaktní fotoaparáty dosti složité fotografické situace. Zde je ta GPS, je to poměrně nenápadný, malá anténa, tam je nahoře žádný velké monstrum, které by ten fotoaparát příliš zvětšovalo. A takhle potom vypadá v praxi ta obrazovka, kdy zde máte vlastně informaci o signálu, o tom, že se ta GPS chytla a máte možnost použít i kompas. A když jste právě na nějakém místě, který ten fotoaparát zná, těch míst je dohromady přes 1 700 000 vlastně záznamů zajímavých míst. Věřte, že je to hodně podrobné, prakticky každý kostel, dokonce jsou tam i mateřské školy a takové ty zajímavé budovy. Teď se přesuneme na řadu P, čili Performance, to jsou fotoaparáty pro opravdu náročné uživatele, často to bývají druhý přístroj třeba k zrcadlovce, anebo právě pro lidi, kteří zrcadlovku třeba nechtějí, nevyužijí, ale chtějí něco opravdu pořádného a chtějí už si s fotoaparátem pohrát. Pohrát tím myslím, že největším rozdílem mezi řadou S Pultixu a mezi řadou P je právě možnost manuálního nastavení expozičních hodnot, jako je čas a clona. To je největší rozdíl mezi S-kovou a P-čkovou řadou. Zde nově od P300, od předchůdce tohoto modelu, je možné ho zakoupit i v bílé barvě, což je dneska hodně moderní barva. Zde máme samozřejmě to nejlepší, co Nikon nabízí. Takže 16-megový CMOS snímač, zůstal stejný objektiv, 4,2-násobný zoom s ohniskem od 24 mm do 100, ale hlavně s krásnou světelností od 1,8. To je určitě ta největší deviza tohoto fotoaparátu. I když to má poměrně menší zoom, jak jsem říkal, tu poučku ohledně 5-násobného zoomu, tak tady samozřejmě optický stabilizátor je též, protože je to nejvyšší model.
zde díky cenosnímači Full HD video, stereo zvuk, HDMI konektor, veškeré toto vybavení samozřejmě zde najdete a právě automatické i plně manuální funkce. Co se týká ovládání, tak ergonomicky se malinko změnil oproti P300, přibyl právě na přední straně tento funkční volič, který si můžete nastavit dle libosti, a na vrchní straně přibyla ještě funkce U, čili User Definition, uživatelsky definovatelné funkce, takže vy si fotoaparát nějakým způsobem nastavíte, to si uložíte do této jakoby položky, do této paměti, a kdykoliv otočíte tím voličem na to účko, tak se vlastně vyvolá to poslední nastavení, které tam máte nastavené. Vy vrchním ovládáte čas a zadním voličem ovládáte clonu. V praxi to vypadá potom, otáčím a clona se mi zobrazuje poměrně dost výrazně na tom displeji, takže jednoduše čitelná. Posledním modelem je P510, nástupce P500, čili fotoaparátu pro náročné, ale jeho hlavní devizou je obrovský zoom. Zde máte zase to nejlepší, co Nikon nabízí, 16-megový CMOS snímač, ale největší devizou tohoto fotoaparátu je určitě optický zoom, a ten je nyní 42-násobný. A v praxi to znamená ohniska přepočtené na kinofilm od 24 mm do 1000 mm. To je právě taková ta bájná hranice, které se snaží výrobci už nějakou chvilku dosáhnout. A věřte, že tento optický zoom 40-násobný, věřím, že každého, kdo to maličko rozumí, hnedka napadne, no tohle v životě nemůžu udržet v ruce. Není to pravda. Zkoušel jsem ty možnosti těchto extrémních ohnisek na těch kompaktech, je to u Nikonu tak ošetřené tím stabilizátorem obrazu, že s tím není problém, pokud nefotím samozřejmě v úplně špatných světelných podmínkách nebo v interiéru. A i u tohoto fotoaparátu přibyl GPS modul, velice nenápadný, jemné naznačení té antény, a stereo mikrofon právě z té pozice, co byla u P500 nahoře, se posunul do boku, což bych vítal taky jako velkou změnu k lepšímu, protože je potom snažší oddělit ty kanály, levý a pravý kanál, je to trošičku lépe rozpoznatelné. Samozřejmě automatické a manuální nastavení. Když se podíváme trošičku konkrétněji na fotoaparát, tak takhle vypadá fotoaparát při vytaženém zoomu, je to opravdu už poměrně solidně velký přístroj, a v praxi toto je taková ukázka těch možností, kdy tady je to foceno zhruba na ohnisko ne 24, ale zhruba 35 mm, a kdybych měl přepočítat těch 1000 mm na konci, tak jestli si, já věřím, že ho na tom plátně třeba vzadu asi nebudete vidět úplně dokonale detaily, ale v té krajině tady uprostřed je sloup elektrického vedení, tak při ohnisku 1000 mm si dokážu ten sloup opravdu obrovsky přiblížit do detailu, takže vej tam nějaký dravec, asi spíš připečený než teda sedící, tak dokážu to krásně zaznamenat. Takže pro někoho, koho třeba zajímá příroda, zvířata a podobně, to bude určitě velice příjemný fotoaparát. Vy máte možnost o 90 stupňů nahoru a o necelých 90 stupňů dolů ho vyklopit, a posledním prvkem, tedy novým, je GPS jednotka. Tím bych ještě předal Michael slovo ohledně ceny. 399 eur.